Zatímco sankce pokračují, čínské Chery Auto zde hodlá investovat miliardy pro zvýšení podílu. Škodovka odhalila podobu elektromobilu Elroq a Tesla úspěšně snižuje sankční zátěž na Model 3. Tak vítejte u F News. Partnery pořadu jsou Pražská energetika, ChargeUp řešení pro dobíjení elektromobilů, Unicoltech autorizovaný prodejce nejlepších světových značek elektrokoloběžek a elektromotorek a české wallboxy a nabíjecí stanice MyBox. The only box you'll need. Slyšeli jste někdy o značkách Omoda a Jayco? Asi ne. A co takhle Chery Auto? To už možná ano. Jde totiž o pátého největšího čínského producenta aut. Prvně zmíněné dvě značky už můžete potkat ve Španělsku, Itálii, Polsku či Británii a další evropské trhy by měly následovat. Rychlé prosazování značek je přitom klíčové. Společnost hodlá investovat miliardy eur, aby se staly pro kupující důvěryhodné. Jako příklad generální ředitel Kevin Chang uvedl, že jihokorejské Kia to trvalo téměř 20 let, zatímco oni to hodlají stihnout do 3 let. Také se sluší podotknout, že na jejich elektromobily aktuálně platí uvalené clo v podobě 20,7%. Již nyní ale hovoří o výrobě aut v Evropské unii. Ve hře je třeba bývalý závod Nissanu v Barceloně. Škodovka odhalila další detaily plánovaného elektromobilu Elroq. Konečně vidíme skici exteriéru v designovém jazyce Modern Solid. Zaujme nápis Škoda na přídi, maska Tech Deck Face a nová zelená barva. My jsme mohli Elroq vyzkoušet v maskované podobě. A co na první náznaky finálního designu říkáte vy? Trh s ojetými elektroauty je stále v počátcích, ale již nyní vidíme další důležité kroky k jeho formování. Nová statistika ukazuje výrazný pokles průměrné ceny ojetin až o 300 000 korun. Za to může zvýšení průměrného věku ojetin na 4,3 roku a zvýšení průměrného nájezdu na 47 000 km. Každé 75. auto na českém trhu s ojetinami je nyní elektromobil. Český původ je uveden jen u 37% aut, zatímco každé čtvrté auto dorazilo z Německa. Nejprodávanější značkou je na sekundárním trhu Volkswagen, následovaný Teslou. V komentářích jste často řešili, jak se evropská cla na dovoz aut z Číny dotknou také Tesly. Model 3 totiž pro evropský trh vzniká právě v Číně a zpočátku se auta zařadila pod sazbu 20,8%. Připomínám, že třeba státní podnik SAIC čelil sazbě 35,3%. Tesla však podala námitku a již v srpnu byla celní sazba snížena na 9%. Ani to však Tesle nestačilo a po dodání materiálů, které ukazují, že Tesla čerpá méně dotací než další výrobci, se sazba dále snižuje na 7,8%. A co vy? Koukáte po levnějších elektromobilech z Číny? Nebo vás zvýšení cen v podobě sankcí odradilo? Není čas mrknout po nějakých ojetinách? Dejte vědět do komentářů a pro všechny novinky ze světa elektromobilů zaměřte na fdrive.cz.